pravidlu dnešního dne. Máme tam připravenou pro vás cukrovou vatu, ta je samozřejmě dneska zadarmo, takže si tam udělíte špalír. Bohužel je tam nějaká výrobní rychlost, takže doufejme, že se na každého vždycky dostane. A potom samozřejmě máme pro vás připravené různé disciplíny. Máte tady připravenou skluzavku, na který se můžete vyřádit. Vevnitř tělocvičně máme různé tratě a vždycky to poznáte podle toho, že tam sedí trenéři, mají u sebe nějaké odměny sladké a vysvětlí vám, jak tu trať nějakým způsobem absolvovat. My samozřejmě máme nějaký interní feedback, takže trenéři samozřejmě to sledujou a pak se dozvídáme ty obratnostní informace o vás a o vašich dětech, takže bych byl rád, aby se děti snažili a aby se předvedli v tom nejlepším světle, ale hlavně, aby se to užili. Jinak moje jméno je Jaroslav Pazourek, vedu tady basketbalovou akademii už 18 let, takže všimli jste se, na těch balonkách máme dneska výročí, máme 18. Basketbalová akademie vstupuje mezi dospělé, takže doufám, že budeme dál pokračovat a doufám, že i z akademii se dostaneme až do důchodu. Dobrý den. Z vašeho úvodního slova je zřejmé, že vy tu dneska slavíte a slavíte 18. tedy plnoletost basketbalové akademie. Jak se to projevilo v té dnešní oslavě? Dobrý den, tak projevuje se to jako tradičně. Je to náš 18. dětský den, který pořádáme pro děti. Ano, letos se akademie dožívá úspěšného 18-letého završení svoje kariéry. Doufám, že naše plnoletost nebude jenom koncem, ale naopak začátkem. Těšíme se na náš důchod, to znamená, rádi bychom sportovali dalších 50, možná 100 let. Nicméně objevují se tu pořád mladé tváře, pořád mladé naděje. Daří se vám nabírat? No, my to nemáme jenom na náboru, my to máme, ten systém, který máme, je propracovaný trošku jinak. My sportujeme s dětmi už ve školkách, ve školních zařízeních a tak dále a víceméně na dětský den chodí děti většinou nejenom jako na nábor, protože dá se říct, že všechny děti, které k nám chodí, už nás znají, ale jsou to děti, které sportují u nás ve skupinách. Já jsem to tak myslel obecně, ale nabírat se daří, protože je vidět, že tady děti máte dost. Určitě, já slovo nábor nebo nabírat nemám úplně rád. Já si myslím, že my tam prostě přicházíme s určitou nabídkou pro děti, jak využít volný čas, a na nich a na rodičích je samozřejmě, aby zvolili tu správnou variantu. Nám se to daří, těch 18 let ta organizace funguje, máme přes 400 sportujících dětí a opravdu se nám daří držet i ten 17-18 členný trenérský tým, který se o ně stará. Pravidelně ho doplňujeme, samozřejmě někteří skončí, někteří začínají, ale jsem rád, že máme vlastně i pro tyhle ty mladé lidi, kteří třeba už prošli akademii, zase takové smysluplné využití volného času. Já na vás prozradím, že vy máte plnoletou i dceru. No, dcera není ještě plnoletá, bude na podzim. Na podzim bude plnoletá, ale ano, je to tak. Dneska jsme si na to zrovna vzpomněli, když jsme nakupovali balonky s číslem 18, že už je to 18 let, co děláme akademii, a 18 let bude mojí dceři letos. Takže tam je to asi trošku složitější, ne pro otce, než pro otce myšlenky založit basketbalovou akademii. Tak já mám ještě syna staršího, on byl ten prvotní impuls, proč vlastně založit akademii, ale je pravda, že jsme všichni v basketbalovém prostředí, dcera hraje, myslím si, poměrně úspěšně basketbal na vrcholové úrovni a syn píská vrcholově, takže v podstatě dá se říct, že jsme basketbalová rodina. Takže se zadařilo. Zadařilo a jsem moc rád, že dneska vidím tady plno dětí, kteří zase mají možnost nějakým způsobem okusit to, co už ty naše děti prošly. A že jim dáte možnost růst. Přesně tak, mají možnost sportovat ve zdravém kolektivu, mezi lidmi, kteří opravdu to myslí vážně. Není to žádná půlroční nebo hurá akce, ale je to opravdu věc, kdy teda jsme už během těch 18 let vychytali ty věci, které jsou správné a které tam nepatří. Především garantujete asi odbornost a odborný přístup, ono je to důležité i kvůli zranění dětí. Je to tak, není to, ano, zranění, ale i taková ten správný rozvoj toho dítěte. Vnímání. Přesně tak, vždycky o tom mluvíme v těch příspěvcích, že vlastně je důležité, aby ty děti sportovaly správně, jo, protože samozřejmě ty zlaté období motoriky do těch 10 let, co vlastně se neudělá správně, pak už těžko se dohání. Můžeme se podívat, kdo vlastně pracuje na tom trenérském postu u vás? Určitě byl bych moc rád, kdyby i ostatní trenéři, nejenom já, měli možnost promluvit, protože není to jenom o mě, já jsem samozřejmě špička ledovce, ta organizace je veliká a jsem moc rád, že mám tolik spolupracovníků a tolik fajn lidí, kteří se se mnou basketbalu v Roudnici věnují. Děkuji za vaše slova a jdem udělat ochutnávku toho, kdo vás trénuje. Děkuji moc, mějte se hezky, nashled. Dobrý den, mě už asi znáte, ale já bych vám moc rád představil zbytek našeho trenérského týmu. Pojďte za mnou. Tak já bych vám moc rád představil jako prvního trenéra našeho trenéra Petra Jiříčka. Peťo, jaká si myslíš, že je tvoje pozice u nás v klubu jako trenér?
trenér U13, myslím si, že je to velmi důležitá pozice. Zároveň i trenér přípravek je taky hodně velmi důležitá a je to náš kůň v akademii. Tak a hned jako druhou trenérku bych vám rád představil naší trenérku Klárku, Kláru Tilcerovou. Kláry, jaká je tvoje pozice u nás v akademii? Asi jsem trenéra. Přípravka. Perfektní, máme jí moc rádi. Rád bych vám ještě představil Adama Brosingera, to je náš Benjamínek, teďka mezi trenérama. Adame, jaká je tvoje pozice u nás v klubu? Asistent trenéra U13. Perfektní, děkujem. Tak a hned jsme tady odchytli naší dlouholetou trenérku Míšu Malcovou. Míšo, jenom mi řekni krátkou odpověď na otázku, jaká je tvoje pozice trenérky u nás v akademii? No, moc hezká otázka, já ti Honzo děkuju. Tak já jsem doposud působila jako trenérka kategorie U17, ligového i nadregionálního týmu. Perfektní, děkujem. Tak a další trenérku bych rád představil Marťu Kozákovou, taky našeho Benjamínka. Marťo, jenom rychlá otázka, jaká je tvoje pozice u nás v klubu jako trenérky? Tak dobrý den, já jsem zatím taková pomocná síla. A u jaký kategorie? U přípravek. Je skvělá, díky moc. Tak a jako dalšího bych vám rád představil našeho pana inženýra Jirku Suchopára. Jirko, jenom mi odpověz na krátkou otázku, jaká je tvoje pozice v našem klubu? Bezvaný, no moje pozice v klubu je viceprezident z basketbalové akademie. A ještě, jsi u nějakého družstva sportovního? Jasně, s prezidentem basketbalové akademie vedeme družstvo U19 a mužů. Moc krát ti děkujeme. Tak a teď bych vám chtěl ještě představit jednu slečnu, to je naše Simča Pazourková. Simča, tobě bude brzo 18, viď? Bohužel. Bohužel. Prosím tě, chci se tě zeptat, my všichni víme, že máš řadu sportovních úspěchů. Nepřemýšlela jsi někdy po vzoru svého táty, že by si třeba zkusila trénovat? Přemýšlím o tom a brzy se to stane, doufám. No tak to mi se bude moc krát těšit, takže rozšíříš naše řady? Ano. No tak to máme radost, super, díky. Tak a teď bych vám chtěl ještě představit další trenérku, naší trenérku Šárku Malou. Šáry, jenom jednoduchá otázka, u jaký kategorie ty u nás působíš? Já už čtvrtým rokem působím u kategorie U11 a U12. A my jsme za to moc rádi, děkujem. Děkuju. A úplně bych vám tady chtěl představit naši mladou trenérskou dvojici. To je Kuba Jiránek. Ahoj Kubo. Ahoj. A Kačka Vobecká. Ahoj Kačko. Ahoj. Já bych se vás chtěl zeptat, kde jako trenéři působíte u nás v akademii? No tak v létě spolu makáme na? No na táborech příměstských. Takže na příměstských táborech. A Kačko, ty? Taky na táborech. Perfektní, takže na ně dva se můžete těšit už v létě. No a ještě bych vám chtěl představit jednu naší trenérskou sílu, což je moje žena Evča Veselá. Evi, jednoduchá otázka. Jaká je tvoje pozice v našem klubu? Tak momentálně moje pozice v našem klubu je organizační pracovník mého manžela. To je důležitá pozice, díky. Tak a teď tady ještě odchytíme jednoho pána na závěr. Dobrý den. Co tady děláte? Já jsem se chtěl zeptat, to je mimochodem pan Jaroslav Pazourek, chtěl jsem se zeptat, jaká je tvoje funkce ve tvém klubu? Pardon. Já si myslím, že mám takovou funkci, jakou jsem si zvolil. Ne, samozřejmě, dělám tady prezidenta už dlouhý leta, takže prezident, no. A trénuješ nějaký sportovní tým? No určitě trénuju, rád přijdu pomoct na každý sportovní tým, ale samozřejmě jako prezident mám na starosti muže a U19, to znamená ty naše nejstarší kategorie. Perfektní. Určitě víme, že řada ještě z našich trenérů tady není jmenovitě, zazpomínal bys na někoho teďka? Namátkou vím, že tady není člověk, který to s náma taky dělá od malinka nebo od začátku té akademie, Petr Krištof, který nám dělá generálního sekretáře. Teďko narychlo mě nikdo nenapadne, ale vím, že asi 5 nebo 6 lidí se nám dneska omlouvalo, že bohužel z pracovních důvodů nemůžou. No. No tak my ti moc krát děkujeme a přijďte si k nám zasportovat, my se na vás budeme moc těšit. Ahoj. Ahoj.